pokračovat v kroku po střední linii C na pravou ruku. Mezi C, M naklusat. A kruh 20 metrů. Přímo. Mezi A, K, přechod do kroku. E, odbočit doprava. X. Stát, nehybnost, 4 sekundy. Pokračovat v kroku B, obrat vlevo. Mezi C, H naklusat. H, K klus. A kruh 20 metrů. Mezi A a F přechod do kroku. F, X, H změnit směr. Na dlouhé otěži. Otěž zkrátit, mezi C a M naklusat. F, přechod do kroku. A, odbočit na střední linii. Mezi X a G stát, pozdrav. Pochválit, povolit otěž a opustit obdélník.